ahoj, máme sobotu 7. listopadu a rozhodli jsme se podniknout něco i s dětmi a vyjíždíme na krásný rodinný výlet po různých rozhlednách. Směr východní Morava bych to. Přijeli jsme na rozhlednu v Salaši a jdeme pěšky na rozhlednu. Tady milion lidí, nedá se někde rozumně zaparkovat a rozhledna by měla se nacházet někde v kopci tady. Tady někde v kopci, takže jdeme se tam podívat. Stoupáme vzhůru k rozhledně. Konečně vidíme rozhlednu. Tak přicházíme konečně k rozhledně, která se jmenuje Salaš. Měla by to být jedna z nejvíc, jakoby nejlepších rozhledů v republice oceněna mezi top 5. Vystoupali jsme na vrchol rozhledny. Super rozhledna s trátěnou podlahou. Podlaha je zrátěná. Není to tak strašný. Takovýhle je výhled. Výkolečko. Výhled až do Brna. A trošku se kýve ta rozhledna, že? Kýve. A jo, vidíme se chvědí. Zapružíme. Ne. Dobře se chvěje teďka. Drž se. Co? A to nekývu s tím já, to s tím kývou ti lidi jak jdou? Rozhledu máme za sebou, prošli jsme ho, byla pěkná, jak se nám tady líbilo. Hezká rozhledna. A našel jsem velikánský kámen nakreslený. Z kamínku. A pojedeme domů. Takže tím končím dnešní výlet. Ještě šílená cesta k autu.